Závěrem roku čísla opět narůstají a nemocnice se dostávají na hranice svých kapacit. Nikdo teď není schopen říct, co se bude dít na Vánoce. Rybníky a louže už zamrzaj, všude to klouže a dětem sny se zdaj. O tom, že trhají papír a první odvážlivci zdobí strom a někde za okny zní z kostela zvon. Že se Vánoce blíží a v televizi říkají, že nebudou, že tenhle rok skončí ostudou, jenže oni netuší, že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. V televizi zvoní rolničky, popelka hází svítři oříšky. A pak už začnou pelíšky. Za okny stovky dopisů, snad Ježíšek nebude na home officeu. A štěstí přinese. A v televizi říkají, že nebudou, že ten rok skončí ostudou, jenže oni netuší, že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Že nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Že tohle na Vánoce neplatí, že při nás budou stát svatí a všechno bude jako dřív. Myself.